udělat skvělý hamburger, jaké suroviny vybrat a jak je zpracovat a nakonec, jak takový burger správně naservírovat. To se učili žáci střední odborné školy a středního odborného učiliště v Roudnici nad Labem od jednoho z nejlepších českých řezníků, Františka Kšány. Skvělý maso, trošku hořčice, vůkurky, cibule a hezky opečená houska. Úplně jednoduchá věc. No to možná můžeme nazvat řeznický hamburger nebo obyčejný hamburger, ale takový hamburger může být skvělý, to znamená z kvalitních surovin. Na hamburgerech, které vznikaly na nádvoří školy, si pochutnali nejen budoucí kuchaři a číšníci, ale i zaměstnanci a další pozvaní hosté. Baví je to. Jsou zaujatí od začátku do úplného konce. Prezentujeme to jako projektový den, takže nejdříve žáci připravují, později přijdou vybraní pedagogové, po každé střídám jednotlivé úseky ze školy a závěrem přijdou jejich rodiče. A to si myslím, že je toto nejvíc, co je baví. Podle Františka Kšány je důležité předávat své zkušenosti. I proto byl na půdě roudnické školy už po několikáté. Kromě té suroviny právě záleží na těch lidech, kteří stojí za mnou. A to jsou studenti, lidi, kteří budou se zřejmě živit tím, že budou skvěle vařit. A mezi to samozřejmě třeba i příprava hamburgerů patří. Ono totiž tu kvalitní surovinu musí umět správně rozlišit, jestli byl tak skvělá, jak má být, jak to maso správně semlít, jak ten burger vytvarovat, jak vlastně si připravit i klidně plátek v okurky nebo cibule, aby kompletně, když si do toho burgeru kousnete, abyste v každém soustu měl celkový zážitek. Spolupráce je výborná a musím říct, že nejlepší školitel je právě František Kšána.